Pozor, vyšel novej update v simulátoru rybaření. Oh yes! Takže to nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Zdravím všichni naše hráčky, vás vítám samozřejmě u našeho robloxáckého simulátoru rybaření. Je to vaše i moje oblíbená minihra, teď to opravdu fičí a samozřejmě, jak už jste pochopili z intra, je tady novej velký update, takže hned to jdeme prozkoumat. Trošku se bojím, že budeme mít opravdu spousta nového kontentu a spousta jako nového farmení, protože to nebude úplně easy. Ale co vím, tak přibyly nějaký nový lodě a já se toho trošku bojím, protože ty ceny se bojím, že nebudou úplně friendly. Mimochodem, jak se vám líbí můj nový outfit? Rybářskej, já vím, skvělej. No a samozřejmě, pokud nevíte, o co jde, tak doporučuju dva předchozí díly Robloxu, kde jsme tuhle tu minihru hráli a tam už všechno pochopíte, takže šup šup, běžte koukat. Zpátky do současnosti, pokecáme tady s Deckardem a já chci vidět ty lodě, protože tuhle tu máme, tu jsme koupili, tyhle ty jsme přeskočili, ty nepotřebujeme. Tohle je to ta naše jachta, kterou teď máme, tady si ji můžeme tunit, ale to zas tak nutně nepotřebujeme, ale moment, tuhle ta tady byla, to je ta proti těm žralokům, ta stojí 40 litrů, já nechci vidět, kolik budou stát i potom, tak pojď, co to je? Jungle loď nějaká, nebo garden boat? Jasně, tohle ta má výhodu, že na nás monstra, kteří jsou ve vodě, nebudou útočit, pokud na ně jako nezautočíme a zvyšuje nám to rychlost háku, taky stojí 40 litrů. Jdeme dál. O, 108 000, ježiši Kriste. Fancy loď pro rychlý plavání a vydělávání hodně peněz, 6 pasažérů, no rychlost zas tak velkou nemá, ale získáte extra prachy za každý úlovek. OK, zajímalo mě, kolik to znamená extra prachy, ale vypadá, že je celá ze zlata, takže no možná to se jako Ježiši Kriste, to je 100 000, no to si ze mě děláte kozy. No jdem dál. Pirátská oil, what? Jo dobře, má 1200 života, monstra nemají šanci, je to pro 8 lidí, dobře, ty kráso. O, oh, tak ta je ale luxusní, ale 8000 gemů, o. Oh. A ta poslední, vikingská loď, silná a rychlá loď, jo, rarita úlovků se zvyšuje s každým člověkem na palubě, počítá se to pro všechny a má to 10 sedadel. Tyhle, tak to, ježiš, to bych chtěl, ale 13000 gemů, kolik to je robuxů? 3000 robuxů, tak to ne, tak to si trhněte, teda toto investuju nějak jinak. No tak já nevím, jako prachy stejně nemáme, takže budeme muset hodně farmit, ale já bych spíš chtěl vědět, co tady ještě přibylo. Tady mimochodem psali, že přibyly nějaký nový druhy ryb, takže jo, ve vulkánu jsme ještě nechytali, tady na těch Shadow Islandech jsme toho moc nechytli, v oceánu, jo moment, ona tady bude nová lokace, že jo. O, tak počkej, ukaž mě, vem mě tam, level bysme na to mít mohli, 26, tak pojď, ukaž mě, chci někam letět. Ano, chci letět. Co? Ono to chce level 4. Ne. Ne, cože? Tak to si ze mě děláte srandu, level 40. Víte, jak dlouho jsem farmil podělaný level 26? Uvědomujete si, že level 40 ještě tak dvojnásobek, trojnásobek zkušeností? To snad ne, no ty vole. Já se chci podívat, co já si vlastně můžu koupit, abych měl XPčka zadarmo. Protože co se týče věcí za robuxy, tak už máme všechno, kromě dvojitého sprintování a rádia, jo, dvě nejzbytečnější věci v této minihře. Ale můžu já si koupit za gemy něco, co by mě výrazně pomohlo? Jako spíry si potom nějaký koupit můžem, to nemusíme za gemy. Jasně, baťohy lepší by se asi hodily. Tohle je docela dobré, možná si ho koupím. Ale počkej, speciální itemy. Dobře, tohle mě navede k nejbližší kreatuře ve vodě, to znamená k žralokům. Jo jasně, ale tady Fishmeter 2.0 mě ukáže rybářský spoty, kde je větší šance na chycení lepších jako raritek. Torčku dobře si můžem koupit a jinak je to všechno. Tak moment, ale tohle si myslím, že bude docela dobrý, to bychom možná mohli koupit, co říkáte? Ty vole, já těch roboxů jsem si měl možná koupit o něco víc. Ach jo, dobře, já zavřu oči, nekoukejte se. Dobře, jsem rád, že se to jen na mě vysype, ale počkej, takže tohle chci. Tak a teď mi řekněte, jak to jako funguje. Počkejte, když vyrazíme na moře, řekne nám to něco zásadního, bude to pípat, nebo jako jak se to dozvíme? Čekaj, jak jsme na tom ještě s inventářem? Jo, tady máme toho docela málo v pohodě, tak počkej, spavni si naši jachtičku. Hej, moment, kámo, ale jo, dobře, necháme ho tady, nebudem ho vyhazovat, takže momentíček, já naskočím na svoji loďku a plaveme teda. A co mě to jako řekne? Co mě to teda, jako zavděvuje moji loď, ne? Čekajte, ale jakým způsobem já to zapnu, nebo já nevím, jestli mi to něco říká. Jo, počkejte, já to tady mám v baťohu, počkej, tak já si to vezmu tady někam do ruky, ok. Když zmáčknem, jo, pozor, ok. Když zmáčknem šestku, oh yes.
Oh yes, počkej, tady jsou takhle dva spoty, jo? Dobře, tyhle, tak počkej, tak tady to jdem zkusit. Tady to jdem zkusit, chcete mě říct, že tady teda bude jako lepší ty luty, jo? Dobře, tak to tady nahodíme a teď mě ukažte. Teď mě ukažte, buď dostanu lepší ryby nebo ne? Ne, to je ta základní, tak počkáme chvilinku, uvidíme. Tyhle, týpek už tam chytil nějakou, to je ta epická, ne? Hej, kámo, já jsem to asi hodil blbě, nebo já nevím. Kámo, já mám, proč mám tady tam, proč mám tam tamty a já mám tady ty šmejcký, co jako to se na mě nepočítá, nebo co? Ty vole, tak co je? Jo, ale už se raduje, že mu padla Legendary, no tak to mám radost, že máš radost, ale já z toho nemám radost, kámo, tak počkej, já to hodím tady někde blíž. Ty vole, počkej, má další Legendary, nebo co? Nebo furt jí loví? Hele, Nemo, dobrý, tak toho berem. Hele, další Nemo. Jo, tak já jsem to možná hodil blbě, tak možná, že tam už jsem to vyhodil z toho místa, ono je, asi ty zóny nebudou zas tak velký. Tak počkej, budeme to házet tady, kde frajer má štěstí, jo. Ty vole, hele, a je tam, to bude nějaká ta epic, tak pojď, ty vole, tak to možná dobře, možná to funguje. Možná jsem se splet. Tak, hele, epický Marlin, ok, takže tady je to místečko, dobře, dobře, tam to budu házet často. Ne, tady to nechcem, běž pryč, prosím tě. Yes, tuhle berem. Yes, hele, tohle je ta Legendary, ne? Tak pojď k tatínkovi, ano, ano, pojď, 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 pojď. Yes, Legendary Rainbow Parrotfish, to je skvělý název. No ale mimochodem, podívejte se, máme pořád 26 level, to už jsme chytili docela, jako, ty vole, hele, co on tam chytil, tak to si děláš, ale kusy ze mě, ne? Hej, co ty máš za ten prut, ta palma? Já chci taky palmu. Hele, ale další Legendary, dobře. Do ještě dvakrát. OK, dobře, tak takhle jestli to půjde, tak jsem v pohodě s tím úplně. Když stejně jako to je, tyhle level 40 dneska asi nedáme lidi. To je strašně moc. Hele, ale teď už mě tady zaspadají jako normální ryby. Je možný, že se ty ne, počkej, no tak ty vole, tak to dobře, tak to v pohodě, už jsem nic sem neřek. Tak pojď, pěkně nespouzej se, hele, můj kámoš už tady taky něco chytil. Dobře, yes, a ještě dvakrát, krása. Počkej, já chci kontrolovat. Ne, ty místa jsou furt, tak oni asi nemizí. No dobře, takže tady já jsem spokojený, tady jdem chytat. Ty vole, hele, můj soused tady má zase štěstí. To ne, co já? Pojď, pojď, Nemo, jako já bych tě vzal normálně, ale já chci něco taky dobrýho. Jo, jest, tohle si chci, tohle, pojď tatínkovi, pojď, pojď. Další Legendary, tak pojďme, ten level ještě doděláme. Jo, hele, můj soused už šel asi prodávat. Dobře, tak konečně, level 27, dobrá, můžeme se podívat, co za tu chvilku jsem nachytám. Hele, koukejte, máme tady nějaký nemíky, tyhle ty marliny, to máme ještě z minula, tady těch máme, těch marlinů máme hodně. Tohle jsou ty Legendary, tam tu velkou jsme teda ještě nechytili, ale dobrý, já jsem spokojený. Nicméně, tady Frank nám doplaval, já se bohužel obávám, že se s ním budu muset rozloučit, protože... Počkej, what? Taky cheater? What? Cože? OK. No nicméně, já chci totiž doplavat se. My jsme tady minule měli rozdělený ten questík. Já už si úplně přesně nepamatuju, co on po mně chtěl, ale samozřejmě to hned zjistíme a já si myslím, že bychom to v inventáři mít mohli, takže jsme dost v pohodě. Tak opatrně, hlavně si to neodřít. Tak tady totiž my musíme získat tu výbuštinu, aby jsme se dostali sem podle mě dovnitř. Dobře, takže to my musíme splnit ten quest, protože podle mě za ty odměny, za ty questy, až to uděláme všechno, tak dostaneme ty výbuštiny nebo nějaký ty klíče k tomu skladu, co jsme tam taky někde našli. Počkej, kde ono to bylo? Hele, co ty tady prodáváš? Nebo počkej. Je tobě můžem prodat ryby. Dobře, tak to ještě nechcem. Počkej, kámo, tak to ještě ne. Myslím si, že musíme schovat, kdyby je po nás chtěli v tom questu. A to je tamhle ten frajer. Tak se ukaž. Počkej, já jsem tady zase v lampě. Tak, pokecáme tady, jak jde progres. Jo, on chce 10 anky. Jo, tak jasně, tak to jsou ty, co jsem nechytal. Počkej, tak kolik jich máme? Co je uncommon? Epic, rare, epic, uncommon jsou tyhle, takže tam je 1, 2, 3, 4, 5. Jo, máme jich 5, takže ještě potřebujeme 5 neobyčejných ryb. OK. Jo, tahle ta chce ty žraločí hlavy, tak to nemáme ani jednu. Tak dobře, to zkusíme to nachytit tady odsaď. Uvidíme, co chytneme. To by mohlo jít rychle. Blbý je, že tady odsaď neuvidíme, co ulovíme, ale tak schválně vyzkoušíme, uvidíme, když tak prodáme. Co jsme to chytli? Epic zrovna. Dobře, až ještě dvakrát. Jo, máme plný inventář, oh ne. No tak pojď, tak co mu prodáme, hele, tak zkusíme, prodáme tady ty epický. Já nevím. Tak i tu barakudu, jako on, podle mě on bude chtít od všeho něco. Ale tak těch epických by nemusel chtít potom tolik, takže počkej, jo, ještě tady ty. Kam to taky prodáme, ankam ne. Já nevím, co s těma žraločíma hnusama. No dobrý, prodáme tady i tu nějaký, tak no, snad nějaký místo máme. Tak a jdeme chytat dál, sice nevím,
nevím, jak by to tady odsaď chytil, to by ta ryba se docela proletěla, než bych ji vytáhl, ale tak dobře, no. Hele, tyhle ty červený, nebyly oni předtím rare, nebo ne, to jsou nějaký ty úplně obyčejný, ne? Hele, už ale letí, už letí, tak, to je obyčejná, tak ty pak budem prodávat, potřebujeme neobyčejný. Hele, něco táhnem, červený to není, tak to je v pohodě, yes, ten je neobyčejný, tak tyhle ty potřebujeme, tyhle ty šedivý, dobře. Tak hele, to je červená, tu můžeme nechat utíct. Tak, co je tohle? To by mohlo být v pohodě, pojď. Jo, to je ona. Ne, to je červená, tak tu necháme utíct, dobrý. Jedem dál. Musíme hlavně efektivně. Pokud počítám správně, tak bychom měli 10 tady těch ryb, respektive 5 tu těch nových, který jsme tady nachytali a mělo by to být v pohodě. Takže v našem krásném outfitu fičíme za tím frajerem. Mimochodem, uvědomil jsem si, že jsem celou dobu na sobě neměl tenhle ten skin, co nám přidává 15% rarity level, což byla možná trošku škoda, i když když jsem chytal ty uncommon ryby, tak to nevadí, ale potom až budem chytat něco lepšího, tak si to asi jako nasadíme, možná. Tak hele, Gilberte, prosím tě, už to mám, skvělá práce, dobře, jasně, tušili jsme, bude potřebovat 5 rare ryb, dobře, jasně, bude to možná trošku těžší, ale zvládneš to, počkej, tak to já se rovnou podívám, nemáme už 5 rare ryb u sebe? No tak jasně, to jsou nemové, tak počkej, nemíci, je mi líto, taťka už vás nikdy nenajde, musíte jít tady, dobře, hotovo, chce 2 epický, to jsme všechno tušili. A pak bude chtít jednu legendární, že jo? Takže a pokud se nepletu epických, budeme mít taky, když ty, to nás stojí fakt hodně peněz, a když jsme to prodali, tak jsme fakt v balíku. Dobře, no tak si to vem. A teď už měli úkol, určitě bude chtít jednu legendární. Já vím, že tohle nebude lehký úkol, ale prosím, potřebuji mít všechno hotový, potřebuji legendární rybu. No tak to nevadí, hele, kolik jich vlastně máme? Legendární. Dobře, 4 legendární máme, no tak jo, tak si to prosím tě vem, jo. Pokratně o všechno a teď už mi dej prosím tě něco, co jako budu potřebovat. Nemůžu ti dostatečně poděkovat za tvoji pomoc, no to bys měl, ty vole. Aspoň bych tě mohl nasměrovat správným směrem. Jo, vidíš tuhle tu skálu tady? Jasně, tu jsme viděli, tak teď moment. Teď to bude důležitý. Slyšel jsem, že je zatím skrytá jeskyně, dobře. Vevnitř v té hoře je jezírko, kde plave speciální ryba. Pokud máš dostatečný štěstí, tak chytíš mystical rybu, což je nejvíc jako rare prostě druh na světě. OK, jak se dostanu dovnitř? Jediná cesta, jak se dostat dovnitř, je odpálit tu velkou skálu, která blokuje ten východ. A dobrý, to TNTčko, to jsme našli minule, to je zamčený. Tady, a jak se dostaneme? No a když ho vezmeš, tak tam rychle utíkej a dej to před ten vstup do té jeskyně. Ježišmarja, můžeš muset být rychle, ještě to vybuchne před ksichtem. Kriste pane, dobře, jo a pozor, on nám dal klíč. No jasně, no tak sláva, hodně štěstí, příteli. No tak děkuji ti, Gilberte, no a teda momentíček, tak kde ono to bylo? Hergo, teď se z nás začne stmívat, to není úplně dobrý. Tak momentíček, kde ono to bylo? To bylo tady někde, že jo? Jo, tady poskáče. A teď moment, teď ono by mi to nemělo odpálit ksicht, že jo, to znamená, že... Tyba, ale to bude dálka, já přesně si tady nemůžu jako skočit dolů a oplavat to, ale to se bojím, že možná ne. Tyba, jestli nás to zabije, sakra, tak počkej, doufám, že když mi to zabije, že to nebudu muset farmit celý znovu a ten klíč mě zůstane, takže počkej, vem to, tak, odemykáme, a teď, vem te, ty vole, počkej, a máme minutu, ještě tady máme to odpočítávání, dobře, tyba, tak dělej. Počkej, what? Co se stalo? What? Já si jako nemůžu skočit, nebo co přesně se podělalo? Je tak to vypadá, že s tím možná nemůžem skákat, což je možná teda zdržení, tak počkej, tak to zkusíme a jako počkej. Ještě jednou to teď než jako skočím. Jo, tak to upustím, okej, to no, ty vole. Dobře, takže nesmíme skákat, tak pojď, je tam minuta, to znamená, že prostě půjdem tudy, no. To prostě znám, ty vole, ale jako, no tak to si děláte srandu, ježiš, teď já ani nevidím, kde mám jít. Ježiši, ty vole, ale makej, kudy, ty vole, tak to nezvládnu v životě, no už mě to asi spadlo. Ježiš, mě to spadlo úplně dolů. No ty krás, okej. Makej, utíkej. Jeď, kde jsou tady další ty schody, jo, tady, jeď, ty vole, no tak to v životě nestihnem. Utíkej! Ježišmarja, dělej. Tak to ale nestihnem. Jako makám jako život. Já jsem tam hrozně zdržel na začátku, ty vole. No. Ne. Utíkej, dělej, kde tady je ta jeskyně? Kde? Kolik ještě? Ne, 4 vteřiny. Kde to je? To je tady. Jo, jsme tu, dobrý, ty vole, tak to bylo na poslední vteřinu. Oh shit, ty krása, počkej, je tady něco někde? Nemůžu tady proplavat? Ne, dobře, ale jako, tak teď mě ukažte tu mystickou rybu teda, počkej. Vezmeme si s sebou tady ten teda jako náš epický prut, jo, krásný, takový chlapácký, líbí se mně. Hey, how you doing, love?
Jo, ten quest můžeme dělat od znova, jasně, ale to my nepotřebujeme. Takže momentíček, tady to nahoď a teď ukaž, co jako chytíme. Come on, minima... Jo, jasně, a to jsou nový ryby, ale momentíček. Jo, jasně, to jsou tyhle, ne? Nebo kecám? Jo, to jsou tady ty, dobře, takže počkej, tohle bude tam mystická. Dobře, jdeme pokračovat, uvidíme. Ne, tuhle tu nechcem, to je podle mě tamta, nebo není? Ne, to je podle mě ona. Vyzkoušíme? Jo, to byla ona, takže tuhle ty nechcem, dobře. Počkejte, to vypadá na něco special. To ale nebude tam mít mystická, ale jako řeknu vám, tyhle tady na to čekat, tam je třeba 50 těch ryb, ale dobrý. Rare Shadow Swordfish. Jo, to je tenhle ten, okej. Okay. Ale ještě nemáme tuhle, no tak tu chci. Tu chci, tak počkej, pojď. Počkej, ne, já tam nevidím. To je, to byl zase ten dobrý. Potřebujeme tu mi, to je ona. To je, tak pojď ty krásu, tak to ne. Pojď, yes, hoho. 1500 XPček za jednu, to si děláte srandu, počkej, a máme i tam Bluefish. Okej, tyve, tak to byla ale pořádná ryba. Ty vole, dobře, počkej, schválně, jestli ještě nebudeme mít štěstí, jo, že bychom chytli hned jako další, ale koukejte, tady jako extrémně moc, třeba jako 20 těch žlutých, než vám padne něco normálního. To je docela náročný. Ono hlavně si můžete říct, kdybych vytáhl 20 těchhle, tak budu mít i tak dost XPček a dost peněz, to asi ano. Ale bude to trvat extrémně dlouho, vemte si, že ona, když se tady zakousne, tak se po chvilce pustí, kdybych jim se ještě vytáhnout, tak to bude trvat třikrát tolik, takže myslím, že fakt nejefektivnější je to je prostě nechat uplavat a čekat na nějaký přesně takovýhle, i když tady ty nejsou moc rare, ale jako, jo, tady ta je jenom rare, já bych chtěl aspoň nějaký epický nebo tohle, v moři se podle mě vyplatí jako chytat mnohem víc, ale já chci zkusit ještě nějakou tu mýtickou. Jo, ale my máme už plný baťoch, takže dobře, na to kašlem, takže počkejte, jedem zpátky, prodáme to, no a počkej, ale, jo, ten quest, no já můžu znova dělat ten quest s tím Gilbertem, takže to nechci, ale plavem zpátky, respektive si tam zaletíme, jasně. Odvesně. No tak jo, jsme zpátky doma a momentíček, já si chci dát ještě do akvárka a pořádně se na ní podívat, protože, ale krásně nám vychází slunko, protože ta si myslím, že bude stát za to. Jo, ale tady máme ještě naše nemínky, jasně. Měl jsem tady ještě dvě taky typy, jo, tamhle jsou, jasně, my jsou schovaný, chápu. A počkej, tak schválně tam zkusíme naházet i ten zbytek, třeba tuhle tu chci vidět, jak bude velká, a hlavně teda tuhle. Kažte, no, zase tak jako tu ten je hustý ten mečoun, ale tahle ta je teda taková normální, no. Taková normální, ale dobrý, počkej, já si je vezmu zpátky, tyhle si tady nebudem nechávat ani náhodou. No a chci vidět jejich cenu. Tak ukažte, můžeme ve finále prodávat, teď už nic na quest nepotřebujeme, takže tyhle ty prodáme. Víte, tyhle si prodávají za strašně málo, tyhle taky, no tyhle ty na to, že jsou rare, taky nic moc, ale 2700, OK, to je hodně v pohodě. Dobře, tyhle ty prodáme, hele, tady ty legendary za litr, dobře, máme 3. No dobrý, hele, hnedka nějaký budget máme. Tuhle tu jako nevím, jako ve finále asi prodat můžeme. Já si chci ještě aspoň pohrát. Což teda fakt znělo divně, jo, ale já si fakt chci dát jenom sem a podívat se na ní, ukažte. No jo, ta vypadá, ta je dobrá. No tak jo, jdem jí prodat, potřebovat už jí nebudem, takže počkej. Sell, ok. Já teď nevím, jestli jsem neprodal náhodou i to maso s tou, nebo jsem to snět, nebo kam se to podělo. Těžko říct, ale počkejte, já chci stejně ještě nakupat. Počkejte, já jsem se podíval tady na ty truhly. Kolik stojí tady? Ta stojí 1000, to je strašně moc. Strašně moc, sice by nám mohl padnout nějaký lepší prut. A tady to? To stojí 5000 peněz. Tyhle legendary, jenom tam padají fakt šity. A tady padají jako úplně šity. Kohle za litr může zkusit jednu otevřít, jo. Jsem zdravý, co mě padne, ale obyčejná baseballová pálka. To si se mi děláte srandu. Jo, tak tam má 3% síly, tak to ještě, že nám předtím padnul tenhle ten legendární, by the way, odkaď on nám padnul? Napadnul tady odsaď? Jsme jako měli 3% šance a padl nám tak skvělej prut, nebo jako what? Dobře, já se v tom nebudu hrabat, já jsem samozřejmě spokojený, že mě to padlo, nebo ne, vy jste možná otevřeli tuhle tu bednu, že jo? Ale já si myslím, že my ty džemy dokážeme utratit i líp, že když se podíváme sem a pokecáme tady s frajerem, tak počkej, rarity chance, to je jako co, to je jako jak velký raritky nám budou padat, tak to bychom možná mohli Leolince vytunit. Jo, to nám zvyšuje rarity chance toho našeho prutu, chápu. Můžeme tady ještě lehce zainvestovat do toho navíjení, že to by se nám taky hodilo rychlejší, ale hlavně tohle teda. Jako ne,
upřímně nevím, k čemu je ta síla. Ta jako působí jak úplně nedůležitá, protože mně přijde, že všechny velké ryby můžeme vytáhnout, i když prostě já nevím, jestli pak budu ještě jako větší ryby a potřebujete na to jako silnější ten prut. Těžko říct. Čekejte, chci se podívat i na ty spíry, ty jsou teda drahý jak hovado. Hlavně i za ty gemy, jako tohle za 15, jasně. Sice je to asi super, ale tak to nemám ani náhodou. Ale jako baťoch bysme asi lepší možná, jako za ty gemy tohle by se nám vyplatilo, ne? Jako 300 slotů, no tady ten stojí 15. Víte co, ještě se chci podívat na ty lodě. Jo a já tady zkoumám, že i když mám tenhle ten prut, tak má stejně ty upgradey stejný. Dobře, takže si neupgradeu každý zvlášť. Čo otázka je, jestli takhle funguje stejně i u těch lodí, což by ve finále možná mohlo. Tak ukaž to. No i když hele, tady ty jako víte co, abych si zbytečně netunil tuhle tu loď, když si pak koupíme ještě jinou. Jako mně by se líbila tadle, ale jako 100 000 to budeme se nafarmit. To budeme se hodně nafarmit. A nebo takhle, můžete mi do komentářů dát vědět, jakou bych měl koupit. Jestli tuhle tu džunglovou, zlatou, anebo jestli jako koupit fakt nálož džemu a koupit pirátskou loď, nebo potom tady tu vikingskou. Těžko říct, ale drahý to je teda jako blázen. Čekaj, co tady speciální itemy? Teleport je to k tvý lodi. Tak to nepotřebujem. No, ale zatím, než našetříme prachy, tak možná můžeme přesně vytunit i tady tohle, protože tady ta rarity chance se lehoulince zvětšuje. No teda fakt minimálně, jo, to je opravdu jak nic, ale že my máme, tak asi jako není problém. Maximální level 10% rarity chance. OK, to je docela v pohodě. No a když už nám zbyly ty gemy, tak můžeme zkusit koupit i nějaký ten jeden prut. 1000 gemů, máme jeden pokus. Pojďme, držte palce. OK. A o ne, počkej, já myslím, že to je jiný. Nicméně, tohle je mimochodem ten, který můžete získat za ten parkour v té lávě, podle mě. Ale, jo moment, umožní ti chytat ryby v lávě, jo dobře. Či my když tady podíváme na ten index těch ryb, tak tady máme vulkáno a tady můžeme taky. Tak to rozhodně příště zkusíme, nebo si to vyzkouším v offscreenu, ale... Lidi, pořád je tady ta lokace na 40. level, to dneska teda určitě nedáme. Já do příště slibuju, budu farmit. A samozřejmě vy, pokud jste pokračování, tak rozhodně lajkujte, či samozřejmě čím víc lajků těží, pravděpodobně budeme pokračovat. Je to teda upřímně, ale upřímně baví, jako tady je fakt extrémně moc kontentu a hlavně si myslím, že bude vycházet další a další jako updaty. Takže já si myslím, že tady rozhodně ještě pokračovat můžem. Nicméně teď mě teda čeká fakt jako dost brutálně farmení. 13 levelů a 100 000 na loď. To nevím, jak udělám, ale máme už to docela solidně vybustěný ty staty, takže možná to celkem půjde. Máme pořád tenhle ten dobrý sexy chlapský skin, takže ten se nám bude hodit. No a ode mě to pro tu chvíli bude všechno, takže já vám všem strašně moc děkuju, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme i příště. Čau, čau!